To je super, je to ono. Nemusíš si do toho tak řezat, to je jenom hlavou hraj. Perfektní, perfektní, pojď, pojď, pojď. To je ono, Adi. Tak, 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 a furt sejně, furt sejně. Furt sejně, Adi, furt sejně, vydrž, vydrž, vydrž. Otočíš, jo, otočíš. To je ono, Adelko, to je ono, to je tvoje hra. Bojujem, bojujem, Domčo. Jo, to je ono. Nevadí, v klidu, Domi. To dáme, Domi, dva body, pojď jeden. Bojuj, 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 Domi, jedem, jedem, jedem. Jo! Super, ještě jeden. Pojďme, pojďme, pojďme. Jedem, ještě jeden, to dáme, dáme, pojď. Grazie.
Jo! Congratulations.